Já bych moc prosil všechny, kteří mají siláce, kteří tuhletu malou jemnost pokusili promyslet, než budou spát, aby oni přemýšleli, aby přemýšleli, jestli oni jednají stejným způsobem. Naše země se vyvíjí správným směrem. Krásná je šmoulí zem, tak počkej rychle sem. Mám svou zemi rád. Krásná je šmoulí zem, to vůbec není sen. Krásný je šmoulí kraj a všichni ho už znají. Krásný je šmoulí kraj. Potom nevedeme žádnou debatu, to je samozřejmě banální, triviální, jednoduché. A my to víte. Protože mám pocit, že některá slova je třeba říct si. K tomu pár zásadních slov, která jsem možná ještě neřekl, říci musím. Co si přeji od nás všech? Chtějme stále více. Což je určitě správné. Naše země se vyvíjí správně biologické. Takže právě my tyto věci cítíme, tak si to Ale celospolečenskou diskuzi u nás i ve světě pozorně vnímám, snažím se jí aktivně zúčastňovat a vše nové promýšlet, vstřebávat a využívat. Nevím to určitě, já jsem poslední, kdo by takovou věc mohla. Dětinské. A směšné. Opravdu slabší slovo pro to nemám. To je drzost, která přesahuje podle mého názoru všechny mezi. Ale jsem chtěl... soud o tom, jestli to je protiprávní, nebo... Já myslím, že soud nemá v této věci co rozhodovat, protože... Když se tady někdo jedná protiprávně, tak by o tom měl rozhodnout soud a případně... Ne, o protiprávnosti není sporu, o tom žádný soud nemusí rozhodovat, to vy víte. A...